Dobrý den, rád bych vás požádal touto cestou o spolupráci na výzkumném projektu, který se zabývá tématem speed datingu neboli rychlé rande. Jmenuji se Lukáš Mann a jsem studentem jednooborové psychologie na Univerzitě Palackého v Olomouci. Dotazník, který se vám dostane do rukou, je součástí mé postupové práce v rámci 3. ročníku. Oblast lidských vztahů je pro mě zajímavá a z tohoto důvodu jsem se rozhodl ve výzkumném projektu zaměřit na navazování partnerských vztahů pomocí speed datingu. Váš osobní názor je pro mě stěžejní a z tohoto důvodu bych vás chtěl poprosit, abyste se při zodpovídání otázek nijak neomezovali a zodpovídali dle libosti. Zároveň bych chtěl připomenout, že neexistují dobré ani špatné odpovědi, pouze váš názor. Uvědomuji si, že některé otázky vám mohou připadat osobní a důvěrné. Zároveň vás však ujišťuji, že výzkum je zcela anonymní a s vašimi odpověďmi budu nakládat v souladu s platnými zákonnými a etickými principy. Proto prosím, žádnou otázku nevynechávejte. V případě, že budete mít jakékoliv dotazy týkající se výzkumu, rád vám je zodpovím na e-mailové adrese nebo na telefonním čísle. Vyplnění dotazníku vám zabere 10 až 15 minut. Vaší účasti si velmi vážím a předem vám děkuji za ochotu ke spolupráci. Přeji hezký den.